čmuťák. Je to trochu řídký, ale... Chceš mlíko? Šťávy to asi ne, mlíko. Cukroz. To bude prasičále, si říkám. Ještě jeden pudink, ale dobrý. Třeba cukroz. Už to nebude tolik týt. To je rozvoje na tom gauči. Jde, jo, ty Kde záchod? Co hledáš? tam za mnou. To je dostoj. Počkej, já jsem řekl k ledničce. Dobrý. Záchod je zatím Takhle za mnou. Počkej, já jsem to ještě trošku rozvalil. Ne, dobrý, to Řídí prášek neberem. Ale bude tady telefon. Tohle jako žádná nemůže říct. Pojď mi to, Kam zavolám? ne, to tuhne, ty vole. Kam zavolám? Doleva navolej, podle mě doleva. Máte někde stěrku? Franko? Pane, šuplíku se dá ta vařečka. Jo, ale podívejte. Jo, to je to. Vidíš ty dvě pizdu. Netlač se, ty vole. Žídej si tebe. A ty to málo. Pojďte něco přeučit tady. Máš štěrku? Děkuju. Protože já hadži, Ale máš štěrku. jak je to hustý, jo, to je přesně hustý, jo, vidíš tady, jo, to je přesně hustý. Má to štěrku. Počkej, tady vypnem. Teď to 150. Vypnem. Štěrku. A bacha, Hello. patinku, to bude docela jako chvíli pálit. Chvíli jo. Čmut se hlásí do služby. Tam budou cutky takový, Camping here. Are you camping here? Ale vy byste tam měli jít, no, co nám udělat tady. Takovýhle prkínko jsem žlutý viděl. Dobrý veď. To je pařák, co ty vole? Já jsem teda na tom neseděl, ale